my moc krát děkujeme a novorozeneckému oddělení to hodně pomůže a víceméně ještě zbytek peněz využijeme na další přístroje pro ošetřování miminek. Tak zapojď, ať vám slouží. Věci veřejné od začátku svého působení v poslanecké sněmovně část nespotřebovaných náhrad, poslaneckých náhrad, darují na společný účet, ze kterého potom putují peníze do jednotlivých krajů na dobročinné účely. Už jsme takto darovali více než 1 000 000 korun a tentokrát jsme dali 50 000 korun chrudimské nemocnici na pořízení přístroje na novorozenecké oddělení. Jak funguje ten klíč, ten výběr? Jak vlastně přišla řada na chrudimskou nemocnici? Snažíme se být spravedliví ke všem krajům, tak aby všichni zástupci v poslaneckém klubu mohli poslat část peněz do svých krajů. Snažíme se, aby většinou šly peníze na nějaký dlouhodobější účel, tedy na pořízení, ať už přístroje, zdravotnické pomůcky. Není to ale vždy pouze pro instituci, je to někdy i pro potřebného jednotlivce. Zastávka chrudimské nemocnice je pouze jedna část vlastně vaší návštěvy Pardubického kraje. Dostáváte se také na chrudimskou radnici. Čeká vás určitě téma obchvatu. Jak jste připravená na ten nátlak a co vlastně můžete slíbit a co vlastně ne? Musím říct, že tohle je v mé funkci vicepremiérky už třetí cesta do jednoho z krajů. Navštívila jsem už Karlovarský kraj, Ústecký kraj a doprava je všude jedním z hlavních témat, které ať už hejtmani nebo starostové otevírají. A ani tady tím nejsem překvapena, nicméně mohu slíbit, že v příštím týdnu navštíví Pardubický kraj také ministr dopravy Pavel Dobeš a zodpovídal jako podrobněji všechny otázky, které zde dneska padají. Samozřejmě souvisí jak chrudimský obchvat, tak i další dopravní otázky s rozpočtem Státního fondu dopravní infrastruktury, nad kterým jsme se ve vládě poměrně značně pobili. Takže paní vicepremiérka přivezla peníze na speciální odsávačku, jmenuje se Symfony a je to dvoufázová odsávačka pro mateřské mléko, která má dvě fáze, fázi stimulační a fázi vlastně sací a odpovídá podobně tomu, tak jak vlastně se přisává novorozenec, čili tato mašinka pomáhá k tomu, aby maminka začala lépe a rychleji kojit. Cena přístroje je 36 000 korun a víceméně nám zbyde ještě nějakých 14 000, takže ty použijeme na další přístroje pro měření například srdeční akce a tlaku u miminek a malých dětí. I na radnici je velmi milá atmosféra, doufám, že se brzo vrátím do Chrudimi i třeba na soukromou návštěvu s rodinou. Slyšela jsem o něm a doufám, že dostanu příležitost ho také navštívit, bohužel už ne dneska, protože nejsem na návštěvě pouze Chrudimi, ale celého Pardubického kraje, takže čas je v tomto neúprosný. Tak děkuju, doufám, že to je míněno jako poklona a doufám, že normální zůstanu. Tak paní vicepremiérka, která má ve své gesci, řekněme, jinou oblast, než která je pro Chrudim velmi jaksi složitá a tematicky leta potřebná, to je otázka dopravy. Nicméně fakt ten, že o celé problematice byla zpravena, věděla, o čem jde řeč, a to, co nakonec na úrovni vlády čas od času je vhodné, když je v povědomosti člena vlády, a to je to, že Chrudim potřebuje, takže se bude rozhodovat o dalším osudu chrudimského obchvatu, tak ta informace bezesporu je tou informací, kterou si paní
vicepremiérka odváží. Samozřejmě dotkli jsme se i témat, jako je financování sportu, jako je rozpočtové určení daní. A zase to jsou témata, která sice přináleží určitému rezortu, nicméně vláda jako kolektivní orgán se k těmto problémům vyjadřuje a následně potom rezortní ministerstva s tím pracují. Takže považuji tu návštěvu za přínosnou, jednak osobní setkání je vždycky dobrá věc pro budoucí řešení problémů, které na místní úrovni mohou přesahovat až úroveň regionální.